Dámy a pánové, naším dalším hostem je Nobody Listen, aneb Jakub Strach. Večer, já jsem vás představil pod vaším jménem, pod kterým vás asi fanouškové nejvíc znají, že jo, na Nobody Listen. A povedlo se to. Jo, to se povedlo. No a jak bych měl přesně nazvat tu vaši produkci jako DJ s rapem, nebo jak bych to měl říct přesně? V podstatě takhle by se to dalo říct. Takhle. Vy to děláte pár let už, jo? Už celý život v podstatě, nebo tak. No celý život, to ne, u vás není zase taková bomba. No. Tak kolik je vám teďko? 28. No ale máte svý fanoušky a hrajete ve velkých sálech a stadionech, že jo? A to byste měl trošku vysvětlit, vás inspirovalo to, co jste viděl venku, ne? Ty party. Hodně, no. Hodně jsem jezdil do zahraničí, viděl jsem v Berlíně, v Londýně a tak. No, a jako tady to nebylo vůbec, že jo? Moc ne. Nebo málo? Moc ne. A hlavně bylo na tom specifický, že se to konalo na místech, které nejsou úplně tradiční pro pořádání party, různý jako opuštěný haly a prostory a tak, takže. Takže a vy jste začal jak, že jste si teda našel nějaký místo, no, protože to není jednoduchý to začít. No, když mi bylo asi 14 let, 13, 14, tak mě to jak napadlo, že bych mohl začít jako něco takového dělat. No. A pak to šlo docela samo, měl jsem štěstí na lidi hodně kolem sebe. No štěstí. Dobře, když jste dělal tu první, tak to mohlo být někde ve škole, já to nemyslím, ale myslím takový typ pro lidi, jako pro, diva, pro lidi, kteří přijdou jako na tu akci. No, to bylo třeba 7 let zpátky, 8 let zpátky. A třeba zajímavé na tom bylo, že jsme zapomněli objednat světlo. Takže tam byla úplná tma. Ale kde to bylo? V takové galerii, jedný v Praze, v Holešovicích. No a vy jste to jako zorganizoval sám, nebo to bylo součást nějaký akce? Já jsem to zorganizoval sám, ale zapomněl jsem na ty světlo, no. Takže tam byla úplná tma celou dobu. No ale tak to mohlo být o to zajímavější. To bylo to. Že to bylo, takový jako úplně nový pojetí, jo, celý ve mně. No. Tak tam chodí hlavně mladí lidi, ne? Chodí, no. No. A teďko jenom mě to vysvětlete, protože já v tom zase nejsem tak honěný v těch party, jo. Jako já vím, o co jde samozřejmě, ale když tam půjdu, tak od kolika večer? To bývá později večer, ne? Otvíráme tak na 10. No, 10, no. Jdeme do světla, no. Do světla. A teďko, abych tam nebyl za blbce, tak když tam přijdu, tak čím bych jako měl začít? Jako čím přesně? No, že půjdu k baru, to můžu si dát něco u to baru. To je dobrý základ. Dobrý základ. Dobrý začít. A pak půjdu prostě trsat až do svítání. Takhle se to dá taky. Taky dá udělat. S tím, že se tam případně s někým seznámím, že jo? To je taky dobrý základ. S nějakou holkou nebo tak. No, no. Je tam nějaký. Co chcete? Oni tady dělají to víčko. Pana Godu polil a já jsem mu kusil, že se dnes tam počkám. Se tváříte, jak kdybyste jel rychlíkem do Košic, hele. Já se tam mačka, já si sednu, se kdyby dělal každý, tak tady žádný hosty nemáme, hele. Ale tak já jsem kus chlapa, tak si sednu. Jo, no, je dobrý. Jste, no. Chcete něco, pánové? Vy tady furt děláte takový pohyby? Ne, my posloucháme, jako, že? Aha, vy když posloucháte, tak se přitom voníte, jako. No. Oni jsou na tý párky, no. Musí se otočit, že? No. Ale, no, takže tancování, to je základ. Je tam nějaký omezení, jako, s čím tam smím, nesmím? No, jestli jsou tam jsou ty ochranky vždycky, no, že jo, tam stojí. Co? Stojí tam. Tak v Londýně jsou dost ostrý ty ochranky, jo. Tam jako v Londýně nepouštějí chlapy, pouštějí jenom holky, klidně. No, jako to je pravda, no, že tam ještě je velká skupina jako chlapů, tak je moc nepouštějí. No ne, velká skupina, on se kouká a on řekne i holce, že se mu nelíbí, že ji nepustí. Tak protože vlastně vyhazovač hodně v zahraničí není jenom někdo, kdo má hlídat bezpečnost, ale někdo, kdo určuje atmosféru na té akci. No, a já na to koukal jak blázen, oni řeknou, se mi nelíbíš, ty ne. Jo, jo, je to tak, no. No, jsou lidský práva pryč tu ráno. Je to složitý. No, no, se bojím, co by bylo se mnou, no vás by tam nepustili, ale. Ale mě nepustili ani v komunismu nikam, vždycky ty ne, jako. No, trochu to připomíná. Jo, je to taková jako součást takové hry. V Berlíně je klub, jeden z nejznámějších na světě, jmenuje se Berghain, a tam stojí hodinové fronty
na to, aby vás tam pak nepustili, no. Aby vás tam, no, to no. No, je můj život komunismu. No, no. Stojíte čtyři hoďky, aby vám řekl... A ještě no. Ten pocit, když vám řekne ta holka za tebou, uhni, ta, pojď, je, a vy jako tak, uhnete no. A ona projde a jo, jde dovnitř, no. No a tak vy, a vyhrajete celou noc takhle, bak? Ne, jako, to ne, já tam přijdu na hoďku a půl. A hoďku a půl. A vy pouštíte svoje věci... Takový mix, no, svoje věci, a cizí věci. Svoje věci i cizí věci. Vy jste dělal už i muziku, že jo, pro Národní divadlo. Já jsem vám právě přinesl takový dárek CDčko, který jsem mi dal 2 týdny zpátky. Aha, aktuálně, děkuju. Aktuálně nejposlouchanější v České republice. Nejposlouchanější v České republice? Jo. Tohle nejposlouchanější v České republice? No, je to hrozný, ale je to není tak. Není to hrozný. Není to hrozný. To je s takým kolegou, který rapuje, to je ten pokreslený. Aha, když si to pak otočíte, tak tam musím zase já s tím já teda pokreslený. Už na CDčko nemám přístroj, no, ale to já je si to zase, já vím, no. To je takový, jako aby byl propagační no, předmět, no, že? To je co podepsat. Vy máte na CDčko přehrávač, ne? No a ne. Ne? Já mám ještě na té kazety to video. On se vytahuje z VHS-kou tady. To už je teď víc cool než CDčko, že jo? To... No to si držte, to má cenu jako prase už. Ale rok, rok, dva. Rok, dva. A i ty kazety mají hodnotu. To je super design. No prosím vás, teď tady nekšeftujte, jo. Začal hned vyjednávat. To nemáš. Ale ne, tak děkuju moc krát, ale vy jste dělali scénickou muziku, že jo? Jo, teď jsem dělal pro Národní divadlo na balet hudbu, no. Tak tomu se chcete taky věnovat, nebo to je vaše hobby. Vy jste ale to měl jako koncept, že se chcete věnovat muzice, že? Jo, jo. Bylo to super zážitek, bylo to zase něco jiného a je super z toho jako odškrtnout, no. Že... Odškrtnout? No, hotovo. Prarodiče byli hrozně šťastní, máma no byla šťastná, no, konečně bude. Pochopila to, co dělám. Ne, tak protože... to chápu, no. Tak to je super. Samozřejmě. A pak mě úplně šokovalo, že vy ještě pracujete jako model taky. Občas, no. Jak se ty čtyři hlavy... To dejte do toho socky na ruby. Se otočili ty čtyři hlavy. No model. Model. Jo, přesně. No. Já jsem měl taky jaký nabídky, ale... Měl jste? Jo. A jak to dopadlo? Černobíle. Vy jste měl na těch huláka, ne? Něco. Ale... jako model, že vás fotěj, že jo? Jo, jo? Dior nebo takovýhle značky. Prosím, jste ale divný, ne? Ne, jak na to přišli, že zrovna vás by mě zajímalo? No to by mě taky zajímalo. No ne, vy jste byl na nějakým castingu nebo něčem takovým? Ne. Není, ne, zavolali a řekli, my jsme vás rádi fotili. Si mě vyhlídli prostě, no. No nevyhlídli, to jim někdo řek. No to je pravda možná, no. No ne, vyhlídli, co u vás před barákem stály nějaký chlapy. Koukali z okna, říkali, to je on. Támhle to je, to vypadá super. No to nedostali tip, ne? No asi jo, no, ale nevím od koho teda. A to, vy jste někam přišel, měl jste někam přijít? Do Paříže jsem letěl. Rovnou, no. Oni vás nechtěli předtím vidět? Ne, no. Oni vás předtím nechtěli vidět? No asi mě viděl nějakých fotkách. No fotky, to je Photoshop, ale jako oni vás nechtěli reálně ani vidět. Oni řekli, rovnou přiletěl. Já ne. Já neměl postelovku, já nemám tohle. Já tady jenom sedím a žvaním, no. Ne, to je zajímavý, takže vy si skládáte, občas si zafotíte takhle nebo něco. No a tak i tohle to jste si udělal, tu výzdobu krásnou. No. No to... Ale je to v pohodě nebo? Ne, to je v pohodě, no, ale... Tak to už je plný, ty ruce, že jo? A ještě by tam bylo nějaký místo. Nějaký místo. A to jste si nechal dělat od jednoho člověka? Ne, ne, ne. To je takový, jak život vzal. Jo. Co ta sichra... Co tam ručí zase? Co? To má z basy. No, z basy, z Valdice, Perušice. Jsou taky vězeňský, no. To jsou taky vězeňský. Ne, třeba tohle mě zaujala, ta sichrhajcka, tady ten špendlík. Ten špendlík, no. No. No já vím, že to je špendlík, to mě zaujalo, že ho máte. No. To je nějaký symbol? Ne. Není. Máte rád špendlíky? No, no špendlík. Já jsem největší fanoušek. No, protože tam to je takový umělecký všechno, takový co, no. Výtvarný a najednou špendlík, no. Tak mě to tak zaujalo. Jo, tam je víc takových nesmyslů, ale... A to není nesmysl, no tady se vám to líbí, proč ne? Jo, jo, tak... No ale vy, když někde hrajete, tak já jsem koukal, tam je plno lidí, že jo? Jo, jo. Kolik je tam? Záleží, kolik se jich tam vejde. No ne, když je to velký
velká hala. Třeba nebo... 3-4 tisíce. 3-4 tisíce, že jo? To je úžasný. Jo. A všichni tanče, jo? Oni se do sebe strkají, ty lidi, teď. To je taková móda teď. To jsem chtěl vědět, co je in, když tam přijdu, abych nebyl jako pozadu. No, oni už jakoby moc netancují, oni se přijdou trochu posrkat. Říká se to mošpit, vzniklo to. Mošpit? Jako a takhle do sebe dělají, nebo no, co? Trochu víc ještě. Jakože tak různě rozdělejí na dvě poloviny, rozeběhnou se proti sobě. Vy tam nechoďte, hele. Ten zaslech strkání a říká, tam půjdem taky. Ne. Chce důchod. A to je teďko taková móda, jako? Je to taková móda, je to vlastně zvláštní, ale je to tak, no. Jo. A jako většinově se to tak děje, nebo jenom někde, nebo jenom na vašich? Většinou se to tak děje, teď jo. V tom žánru, co v tom žánru, jo. Tak se prostě dělá mošpit. Mošpit. Zvaný, no. A to se jako rozeběhnou. Tak se o sebe různě naráží, jak jim to vyjde, no. A pak zase znova, jako, nebo jak? No, furt dokola, no. Furt dokola. Takový je to kolektivnější teda. Jo, to asi se rádi dotýkají, tak si mysleli tohle. Jo, takhle, on je to takový mošpit. Ale občas je to trochu nebezpečný, jako rekord mám na jednom koncertě asi 17 sanitek do nemocnice s kotníkama, no. 17 sanitek? A tak to je pěkná úroda. Děkuju. 17 sanitek no, s kotníkama? Kotníky byly hodně, no. Kotníky. Jako z těch mošpitových? No, oni tak jak do sebe strkají, pak upadnou a už se nezvednou, no. A 17 sanitek. Prosím vás, pánové, mě to ruší tady to vaše broukání furt. Ale tady ten tady pořád mluví. Co? On tady pořád mele. No já vím, no. Ale vypadá to... Co je? Chcete jít taky tam. Že chcete jít taky tam? Si koupíte lístek, až to bude dělat a budete. Nebo mu zavoláte, že jste ty filmaři a že chcete tam si natočit. Sam udějte scénu. Si tam natočte scénu. Při tom ošpitu. No, to... A vy, když tam přijdete ze Stardance, tak budou úplně odvázaný. To nebude mošpit, to bude čača kolektivní. To bude, s váma udělá 3000 lidí čaču, hele. Ča. Co se tady děje? Godla přišel zatancovat. Ale my jsme zvykli z těch romských zábav, tam se taky strkají. Ale to se strkáte venku, ne? Pobavenej. Ale 17 sanitek mě přijde strašný. Ale to jsou jenom jako menší úrazy naštěstí, no. Jo, ale je to vyloženě jenom z toho strkání. Jo, jo. Nejsou to rvačky bitvy. Ne, jako. To ne. Tak taky se to stane, že jo, ale... No, jednou nám vykradli šatnu třeba. To nějak byla řada dlouhá na šatnu, tak se rozhodli, že bude lepší jí přeskočit tu řadu. Tak jsme pak platili asi 50 bund, no, to nebylo úplně příjemný, ale jinak jsou docela slušný. Jak kdy. A vy jste trošku chráněný od těch lidí, ne? Teď už jo, no, teď už jsem si jako vzpomínal, jak bylo, když jsem začínal, tak chodili ty lidi zahraje něco rychlejšího, veselějšího, tak teď už jsem za bariérou, už to nikdo na sebe nedostane, no. No ale tak je to pěkný a to, že to je nejposlouchanější, k tomu vám jenom gratuluju. Děkuju. Ale i k těm ostatním vašim úspěchům. A děkuju, že jste přišel. Taky děkuju. Nobody listen, Jakub Strach.